Tam jsou tomu biologická zdůvodnění, protože oproti mužům, kterým se spermie tvoří stále do určitého věku, tak optimum otěhotnění pro ženu je kolem 25-27 let. Do 35 let plodnost ženy fyziologicky klesá, ale po 35. roce už klesá rapidně rychleji a po 40. zcela zásadně. Čili tam ta šance na to získat kvalitní vajíčka je mnohem menší. A ta vajíčka, když to porovnám se spermiemi, ta jsou u ženy v těch vaječnících pouze a jenom v úvozovkách uložena. Nikoliv, že by se tvořila. Čili jednak ubývá jejich počet a hlavně se snižuje jejich kvalita. Čili tam pak už procentuálně ta šance bohužel na úspěch klesá.